Slenderman. Slenderman je fiktivní postava vytvořená mladým filmovým tvůrcem jménem Viktor Surge. Možná už jste to jméno slyšeli. Vlastním jménem je Erik Knudsen. A právě on rozvířil horkou debatu nejen v kyberprostoru, ale u široké veřejnosti, když už v roce 2009 na určitém fóru vytvořil postavu Slendermana. A jak víme, tak každý autor se musí někde inspirovat. A nejinak tomu bylo i u tohoto autora. A sam Erik přiznává, že se inspiroval z různých zdrojů. A samozřejmě, že postava, kterou on vytvořil, tak je vlastně opravdu fiktivní. A to, že vlastně nějaký vysoký muž, který chodí po světě, má určité chapadla, tak to už je opravdu takový přídavek toho hororu, aby prostě to bylo co nejděsivější. Ale co je zásadní a co tady chci vlastně jakoby probrat, je to, že každý příběh musí na něčem jakoby, nebo každá fiktivní postava, každý autor se prostě musí někde inspirovat. A nejinak je tomu samozřejmě i u této postavy. A my se podíváme vlastně na to, kdo stojí vlastně za tím pozadím, jako, koho ten autor jakoby skopíroval. A já jsem poprosila svoji velice dobrou kamarádku, která je takovým médiem vlastně už nějakých 5 let a pracuje jako terapeut, pracuje s těmihle jako věcmi. A já jsem se jí teda jako zeptala na to, co to teda je, jako jo, co to ty lidi děsí, nebo prostě jestli to vůbec teda opravdu může existovat. A docela mě teda jako vyděsila tím, když mi řekla, jo, to toho znám a prostě měla jsem dokonce i několik klientek, které se s tím setkali, a to u nás v České republice. Což je teda, bych řekla, že hodně děsivé. A poslouchejte dál. Protože podle ní se Slenderman objevil už ve středověkém Egyptě. A pak později vlastně roku 1540 na dřevořezbě z Německa. A nejnovější videa a informace pocházejí z roku 2011 z USA, z Kalifornie. A neví se, co je jakoby Slenderman zač, jakoby tak konkrétně, ale nicméně tvrdí, že i když se jeví jako duch, takže vůbec nejde o ducha. Když vidí takové postavy, které jsou vysoké opravdu nad 2 metry, tak většinou nejde o věci z tohoto světa. Asi víte, kam tím mířím. Nicméně nikdo neviděl, že by měl obličej. Vždycky jdou vidět třeba aspoň oči, nebo ta kamarádka, když to viděla, tak viděla aspoň oči. A ty oči prý má opravdu fakt děsivé. A podle ní se může stát, že dokáže i někoho atakovat. To znamená, že se jakoby na někoho napojí a myslí si, že ty vraždy, které jsou s ním jakoby i spojené v té historii, tak mohl spáchat vlastně prostřednictvím nějakého třeba jako muže, který vlastně byl třeba později odsouzený, ale nicméně za tím vším stála vlastně tato entita. A co je hodně děsivé, takže se vlastně objevuje na fotkách s dětmi, které pak záhadně vlastně ten ze dne na den mizí, ale taky když po něm pátráte, jo, to znamená, protože byli lidé, kteří nebo chlapi, kteří po něm šli, například nějaký Američan, který po něm pátral, tak bez stopy zmizel už v roce 2010, což není zase tak dávno. A ten prý po sobě zanechal jako nespočetně fotek a videí. A já vám ho tady taky samozřejmě ukážu, jedná se teda o toto konkrétně, a které teď běží vlastně jako na tom pozadí. A vlastně tyto fotografie i videa byly prohlášené za pravé. A jeho nástupci, který šel vlastně v jeho stopách, se Slenderman dostal přímo do jeho domu a vyvraždil vlastně celou jeho rodinu a jenom manželku nechal vlastně jako naživu. Ale vše tedy bylo zdokumentováno, jak vidíte. A ten, který přežil, šel na policii a vlastně ho vyslýchali a
Tam se strhla přestřelka, není jasné, jak to teda bylo, ale by tam byl i Slenderman. A nebo ta původní postava, pro které ten Slenderman vlastně jako vznikl. A následník, který vlastně měl jít na výslech, pak z výslechové místnosti utekl. Ale druhý den už nebyl nalezený. Ten dům vlastně toho muže byl vlastně otevřený, auto bylo na dvoře, nebo byl před domem a vlastně tento muž zmizel v polovině roku 2011. Nejčastěji vyskytuje u lidí, které prý docela brzy čeká smrt, nebo u malých dětí. A říká se, že ten, kdo ho zahledne, tak prostě zemře nebo zmizí. A mi tohle jako přijde taky, že je to hodně jako spojené, říkám, s tou mimozemskou činností, která tady prostě probíhá. A jestli už to vlastně jako zaslechli třeba o mužích v černém, tak vlastně jako ta kamarádka, když tohle jako vidí, tak vlastně v první chvíli řekla, jo, to je on. Takže pokud je to on, tak tady se opravdu setkáváme ne s duchem, ne s takovým tím nadpřirozeným, ale bohužel opět s nějakou tou entitou, která se nás tady snaží nějakým způsobem jakoby atakovat a buď to sbírá vlastně nějaké ty vzorky DNA, proto možná mizí někteří ti lidé, nebo ty děti hlavně. A samozřejmě, pokud zmizí nějaký člověk, tak je to o tom, že prostě odhalil něco, co ještě nemá být odhaleno. Takže já bych doporučovala zatím po nich nepátrat. A pokud se s ním setkáte, tak nevím, jestli pomůže zavřít oči, jako, že asi, že ne. No, tak nevím, no, co bych na takovém místě dělala teda já. Kamarádka je v tomhle tom jako teda docela pohodová a umí si s tím jakoby nějak způsobem poradit. Takže já budu doufat, že vy také si s tím umíte poradit a říkám raději nezjišťovat, nepatrat, kde máte klidné sny a samozřejmě dlouhý život. A hlavně se nenechte unášet nějakýma těma entitama. Hlavně nezbyde po vás ani stopa, takže já vám přeji klidné noci bez nějakých těch mužů v černém a budu se těšit samozřejmě u dalšího videa. Pokud se vám moje tvorba líbí, budu ráda, když dáte sledovat, když se přidáte do mojí komunity a uslyšíme se zase u další nahrávky a nebo možná už se příště uvidíme online. Mějte krásný den, váš Jitek Sten.